Dobrý den, dámy a pánové, já jsem se sešel s panem hejtmanem Peterou a některými dalšími jeho spolupracovníky tady na Středočeském kraji, abychom dnes společně projednali styčné body mezi politikou vlády a Středočeského kraje, tam, kde společný zájem na řešení problémů regionu vyžaduje dobrou spolupráci mezi vládou a Středočeským krajem. Těch témat, o kterých jsme tady dnes mluvili, bylo skutečně obrovské množství. Střední Čechy jsou dneska nejlidnatějším krajem České republiky. To, že obklopují Prahu, to, že dnes zahrnují velké množství zdravotních, sociálních služeb, to všechno ukazuje, že je potřeba nadále velmi intenzivně komunikovat mezi vládou a Středočeským krajem a také mezi vládou a asociací krajů. První téma, o které jsme dnes mluvili s panem hejtmanem Peterou, je společná priorita, kterou dneska má vláda České republiky, hlavní město Praha, a jsem také rád, že i Středočeský kraj, a to je výstavba další části Pražského okruhu, úseku číslo 511, to znamená spojnice mezi dálnicí D1 a dálnicí D11. Já jsem velmi rád, že Střední Čechy podporují pokračování výstavby, urychlení výstavby 511. Jak jistě víte, já jsem se nedávno sešel s paní primátorkou Krnáčovou, zástupci ministerstva dopravy hlavního města Prahy. Dohodli jsme se na tom, že zřídíme pracovní skupinu, která bude monitorovat průběh přípravy této stavby a bude kontrolovat dodržování harmonogramu, který je v tuto chvíli připraven. Já jsem požádal ministra dopravy, aby tady rychle takovouto pracovní skupinu zřídil, a dohodli jsme se dnes s panem hejtmanem Peterou, že také Střední Čechy by vyslali svého zástupce do této pracovní skupiny, protože i Středočeský kraj má velký zájem na tom, aby ten úsek 511 byl co nejdříve realizován, to znamená, abychom se co nejdříve dostali k zahájení výstavby. Jenom připomínám, že v tuto chvíli se řeší získání stanoviska EIA, tedy posouzení vlivu na životní prostředí, a následně tedy by ministerstvo dopravy usilovalo o získání územního rozhodnutí a poté tedy stavebního povolení. Druhá důležitá dopravní priorita, na které se shoduje vláda a Středočeský kraj, je výstavba dálnice D3. Já jsem shodou okolností včera jednal s jihočeským hejtmanem Jiřím Zivolou, mluvili jsme o těch úsecích D3, které prochází jihočeským krajem a kde dneska dochází k velmi intenzivní výstavbě v té části D3 těsně před Českými Budějovicemi a připravuje se obchvat Českých Budějovic. Bohužel ta trasa D3 přes Středočeský kraj, přes který by se měla napojit na Pražský okruh, tak procházela v minulých letech celou řadou problémů. Já chci poděkovat Středním Čechám, Středočeskému kraji za to, že podpořilo zakotvení už jasné trasy z pohledu zásad územního rozvoje. Chci potvrdit, že výstavba D3 i v tom úseku, který prochází Středočeským krajem, je jednoznačně prioritou vlády. Jsem rád, že Středočeský kraj v tuto chvíli řeší také související stavby, které bude potřeba vyřešit právě proto, aby bylo možné získat souhlas obcí s výstavbou dálnice D3 přes Střední Čechy. V tuto chvíli, pokud je o ten úsek D3 přes Středočeský kraj, tak se v tuto chvíli zpracovává dokumentace pro získání územního rozhodnutí. Třetí důležité téma, o kterém jsme spolu mluvili, byla otázka rekonstrukce silnic druhé a třetí třídy. Já myslím, že je zajímavé, já jsem se na to ptal pana hejtmana, zajímavé jedno číslo, které bych zde chtěl uvést. Jak jistě víte, tak vláda poskytla v těch uplynulých dvou letech poprvé a navíc pro kraje na opravu silnic druhé a třetí třídy celkem 7,5 miliardy korun. A z těch 7,5 miliard korun, které jsme poskytli během těch dvou let, tak 1,2 miliardy korun byly a budou letos investovány do silnic druhé a třetí třídy právě tady ve Středočeském kraji. Takže díky té rozloze a husté síti silnic druhé a třetí třídy, tak Střední Čechy mají významný podíl na využití tady těchto finančních prostředků. Ze 7,5 miliardy 1,2 miliardy korun jde do Středočeského kraje. Já musím říct, že jednoznačně podporuji, aby tento program pokračoval, protože on se výrazně osvědčil. Povedlo se nám hodně zlepšit stav silnic druhé a třetí třídy právě v těch uplynulých dvou letech. A jednoznačně budu navrhovat, abychom v tom financování pokračovali i v roce 2017. Tady nesouhlasím s tím názorem, který včera vyjádřil ministr dopravy Ťok, a troufám si tvrdit, že to rozhodně není ve vládě většinový názor. A tak, jak jsme ve vládě diskutovali toto téma, a my už jsme o tom mluvili v souvislosti s jednáním o státním rozpočtu, tak ve vládě má spíše většinovou podporu to, abychom pokračovali v tomto programu, a já o to jednoznačně jako předseda vlády chci usilovat. To znamená, abychom i v roce 2017 našli peníze na podporu krajů a financování oprav dvojek a trojek.
Vláda se k tomu tématu vrátí. Vrátíme se k němu v okamžiku, kdy budeme projednávat rozpočet fondu dopravy na příští rok a budu chtít, abychom jasně řekli, kolik peněz budeme schopni pro kraje vyčlenit. Další téma, které jsem chtěl zmínit, souvisí se spoluprácí mezi Prahou a středními Čechami. Musím říci, že pokládám za velmi důležité, aby pokračovala intenzivní spolupráce mezi středními Čechami a Prahou, pokud jde o řešení všech významných dopravních problémů, které v této části České republiky před námi leží a které bude potřeba zvládnout. Já jsem samozřejmě zaznamenal tu diskuzi, která teď probíhá mezi středními Čechami a Prahou ve dvou oblastech. To první oblastí je otázka rozšiřování modrých zón v Praze a potřebě budování záchytných parkovišť na okraji Prahy. To je, myslím, naprosto nezbytná věc. Diskutovali jsme dnes s panem hejtmanem a já pokládám za velmi rozumné, aby vláda zmapovala možnosti, které má z hlediska poskytnutí státních pozemků pro budování těchto záchytných parkovišť. Obrátím se na ministerstvo dopravy, obrátím se na ministerstvo financí, které mají podřízené organizace, ať už je to Správa železniční dopravní cesty, nebo je to Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových, které mají k dispozici možné vhodné pozemky, aby vstoupily do intenzivní komunikace s Prahou a také se Středočeským krajem a hledala se možnost, jak by stát mohl pomoci při budování záchytných parkovišť na okraji hlavního města. Stejně tak je velmi důležité řešit otázku průjezdu kamionové dopravy. Podle mého názoru nejlepší řešení je právě věc, se kterou jsem nezačal na tiskové konferenci, to znamená dobudování úseku 511, to znamená dobudování té spojnice mezi D1 a D11. A myslím si, že na to by se měly soustředit spojené síly vlády Prahy i středních Čech. Poslední dvě poznámky se netýkají dopravy, protože jsme dnes mluvili o dalších oblastech. Já jsem rád, že jsme se s panem hejtmanem shodli na tom, že také střední Čechy v souladu s tím memorandem, které by bylo podepsáno mezi Asociací krajů a ministrem zdravotnictví tento týden, se připravují na to, aby zajistili zdravotním sestrám a lékařům v nemocnicích od nového roku nárůst platů o 10%. Tak, jak to bylo rozhodnuto z hlediska jednání vlády a tak, jak to bude zohledněno v rámci úhradové vyhlášky pro příští rok. Já myslím, že je naprosto nezbytné, aby i tam, kde nemocnice mají formu akciových společností, tak se kraje zasadily o to, aby sestry a lékaři dostali těch 10% přidáno. Chci také přivítat fakt, že Středočeský kraj vlastně ještě dříve, než jsme nalezli řešení na úrovni vlády, začal jednat s řidiči a poskytovateli autobusové, veřejné linkové autobusové dopravy tady ve Středočeském kraji, že bylo dosaženo určité dohody. Já předpokládám, že na jednom z nejbližších zasedání vlády bychom měli projednat nařízení, které bude předkládat paní ministryně Marksová, které by mělo zajistit, že se minimální zaručená mzda řidiče zvýší ze stávajících 71 korun na 98 korun a jsem rád, že i na tuto věc se Středočeský kraj v tuto chvíli velmi odpovědně připravuje. Tolik tedy alespoň některá témata, o kterých jsme dnes s panem hejtmanem Peterou jednali. Děkuju. Já také děkuji a dále poprosím o slovo hejtmana Středočeského kraje, pana Miloše Peteru. Takže dobré odpoledne, já bych některé věci ještě doplnil. U té D3, tam jsem informoval pana premiéra, že ty doprovodné investice, že se jedná obchvat Jesenice, Vestecká spojka, obchvat Jílového, kde jednáme ze zprávou s ministerstvem dopravy o tom, aby se investorem těchto dopravních staveb stal Středočeský kraj a právě umožnili jsme, aby tyto obce potom souhlasily v rámci územního řízení s územním rozhodnutím na stavbu D3. Dneska jsme ještě jednali s představiteli Mladé Boleslavy a Škody Auto o řešení dopravní situace v Mladé Boleslavi, protože dneska, jak se rozšiřuje Škoda Auto, tak tam dochází k tomu, že musí být dostatečná kapacita silnic okolí této továrny a domluvili jsme se na tom a informoval jsem pana premiéra, že nechá kraj zpracovat studii řešení dopravní situace a bude potom jednat s ministerstvem dopravy o možném finančním řešení tohoto problému. Poslední věc, co jsem informoval pana premiéra, je, že zastupitelstvo v pondělí rozhodlo, že s tím, že v sociálních službách pracovníci mají velmi namáhavou práci, že jsme rozhodli, že jednorázově dáváme 2,5 tisíce korun každému zaměstnanci v sociálních službách, který je
který zřizuje Středočeský kraj, a že s tom chceme pokračovat i v dalších letech, aby se to stalo pravidlem. Poslední věc, co bych zmínil, je ta, že vítám to, že pan premiér se vložil do dostavby 511, protože my to vidíme jako nejprioritnější stavbu z hlediska dopravní situace okolo Prahy a že bude kraj mít možnost mít svého zástupce v této komisi. Děkuji. Tak, já také děkuji a nyní je prostor pro vaše dotazy. Tak já na vás asi špatně vidím, ale já když tak... Ano, prosím. Televize Prima. Ano. Děkuji, Televize Prima, týden. Jsem si chtěl zeptat pana premiéra, abyste mohl ložit modrých zónách, jakým způsobem budete tedy apelovat na Prahu, někde se ty modré zóny ještě nerozdělily, je to tuším na plánování až od října, dejme tomu na Praze 8, někde už jsou v podstatě v funkčním provozu, budete nějakým způsobem ze své pozice chtít mluvit, dejme tomu s paní primátorkou o tom, aby nějak to jsem přehodnotila nebo něco podobného, než budou ta záchytná parkoviště, aby pane hejtmane byl spokojen s tím návrhem pana premiéra v podstatě zajistit ty pozemky a vyjednávat o těch záchytných. Především chci říct, my jsme neřešili modré zóny, protože modré zóny to je věc Prahy, to není věc středních Čech. Nicméně já apeluji na to, aby tady probíhala spolupráce a komunikace mezi středními Čechami a Prahou v těchto otázkách, které se týkají velkého množství občanů, kteří ať už v Praze žijí nebo do Prahy dojíždí. A já pokládám za velmi důležité, jakým způsobem vláda může pomoci, a vláda podle mého názoru může pomoci tím, že pomůže najít pozemky pro záchytná parkoviště na okraji hlavního města Prahy. Je evidentní, že to budování záchytných parkovišť má poměrně velké zpoždění, nejsou vytvořeny dostatečné kapacity, pokud je o záchytná parkoviště. Já jsem rád, že na tom střední Čechy a Praha spolupracují a myslím si, že by bylo dobře, abychom využili té možnosti. Máme tady úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových, který disponuje státními pozemky. Máme tady správu železniční a dopravní cesty, ta zase disponuje pozemky v okolí nádraží nebo železničních zastávek. To znamená, bylo by dobře, aby se tyto organizace do toho hledání vhodných pozemků aktivně zapojily a pokud budeme identifikovat státní pozemky, které by byly využitelné, tak já jednoznačně budu podporovat, abychom v tomto středním Čechám a Praze pomohli. Čili tady já vidím tu aktivní roli vlády, pokud je o modré zóny, to je skutečně věc, o které musí rozhodovat Praha. Já bych doplnil, tady jak říkal pan premiér, tak hlavně musí probíhat komunikace. Já mám mandát k tomu, abych informoval paní primátorku, že Středočeský kraj chce, aby další rozšiřování modrých zón přehodnotili a pozastavili do řešení právě vybudování infrastruktury záchytných parkovišť. A co se týká Prahy 5 a Prahy 6, tak tam bychom chtěli, aby jsme vedli diskuzi, jestliže by nešlo na určitou dobu toto rozhodnutí pozastavit. Samozřejmě vnímáme, že to je v kompetenci magistrátu hlavního města Prahy, ale my jsme tak svázaní, jenom pro vaši představu, denně dojíždí za prací ze Středočeského kraje do Prahy z rádově 100 000 lidí a je to velký číslo a my musíme myslet i na středočeské spoluobčany. Děkuji, další dotaz. Andrej Hrvatský Plast, já bych chtěl zeptat, proč Středočeský kraj ještě nekontaktoval Prahu 5, Prahu 6 nebo Prahu 8 za ten měsíc, co jsou ty respektive Prahu 5 a Prahu 6 za měsíc, co jsou modré zóny spuštěny, ale ani Prahu 8, která je spustila 1. října. My jsme jednali s magistrátem hlavního města Prahy, protože vyhlašování zón určuje magistrát hlavního města Prahy. Já jsem, co se týká Prahy 5, Prahy 6, tak ano, ty zóny byly vyhlášeny na základě jejich požadavků. Já si myslím, že i ze strany kolegy Dolinka, jak Praha 5, tak Praha 6 jsou dostatečně informovány o stanovisku Středočeského kraje a naším partnerem, jak tady bylo řečeno, je magistrát. Prosím další dotaz. Dobrý den, Petr Skála, první zprávy. Pane premiére, přeci jenom vaše cesty po krajích lze chápat i jako, že pomáháte hejtmanům, kteří budou kandidovat do krajských zastupitelstv. Jak vnímáte současnou kampaň po všech stránkách, jestli se vám zdá, že je v duchu fair play a jestli se nebojíte dnů příštích, jestli ta kampaň třeba nemůže z vašeho pohledu zhlubnout nebo ano. Já jenom chci připomenout, že já po krajích cestuji 2,5 roku, to znamená celou tu dobu, když jsem ve funkci předsedy vlády, tak navštěvuji jednotlivé regiony
a řešíme průběžně problémy, které tady existují, a ty věci, o kterých jsme tady dnes mluvili s panem hitmanem Peterou, tak o řadě z nich vedeme tu debatu už delší dobu. Pokud o stávající kampaň před krajskými volbami, já ji v zásadě hodnotím jako spíše klidnou. Myslím si, že tady nejsou nějaká velká témata, která by dělila společnost ve vztahu k fungování krajů před těmito volbami, a myslím, že hodně k tomu také přispívá fakt, že se krajům daří, že se daří ekonomice, to znamená, kraje mají poměrně velké vlastní daňové příjmy, podařilo se stabilizovat hospodaření krajů, stabilizovat krajské nemocnice i v důsledku zlepšení plateb od státu, to znamená ze systému zdravotního pojištění, to znamená, nejsou tady nějaké velké problémy, na které by bylo nutno v rámci té volební kampaně poukazovat. Děkuji. Poslední dotaz. Ano, paní Hořová. Dobrý den, pane premiére, chci tak vás na včerejší razy v Královéhradeckém kraji, co na ní říkáte, zda si neobáváte, že nějakou způsobem může poškodit ČSSD, a zda si domníváte, že v ČSSD budete řešit nějakým způsobem třeba stažení dotčených politiků, pokud budou obviněni. Tak především bych chtěl říci, že nevidím důvod, proč bych tuto aktivitu policie a státního zastupitelství měl komentovat. Tuhle aktivitu musí komentovat policie a mělo by ji komentovat státní zastupitelství, a předpokládám, že to v příštích dnech učiní. Děkuji. Tak já vám také děkuji. Naschledanou. Naschledanou.